večer, děkuji Sivě. Děkuji Sivě, dobrý večer. Dobrý večer, děkuji Sivě. Děkuji učtivě. Dovolte, abych úvodem vyslovil svoji upřímnou soustrast všem předplatitelům Bohemia Energy, který odebírají elektřinu od firmy, která lehla popelem. Utěchou vám může být, že to samé se děje v Británii, jak jsem sledoval, prostě padají ty firmy pod cenou energií. Ale můj známý mě včera s úplným úžasem a vytřeštěnýma očima říkal, že odpoledne kolem 3 hodiny mu volali z Bohemia Energy, jestli si nechce u nich předplatit elektřinu. Takže vysvětloval té paní, jestli skutečně myslí Bohemia Energy. Já jsem říkal, to asi zapomněli říct těm dealerům, že už neexistují a oni pořád prodávají. Se snaží, protože oni z toho mají provizi, no. Ale tak to je ta energetická situace. Tam myslím, že užijeme ještě hodně zábavy, že prožijeme takovou zelenou zimu, kdy necháme přírodu opravdu odpočinout od těch našich kamen, zdrojů a energií. Ale víte, že já jsem vždycky byl příznivcem moderních technologií a tak se o to zajímám. Teď se ukazuje, a může to být i věkem, nevím, já drhnu v tom genderovým, tam v té oblasti té sexuální kategorizace a tak. A snažím se to učit a ráno si dělám takový kurzy sám se sebou, abych nebyl pozadu, protože já proti tomu nic nemám. Já všechno, co je jaksi pokrok, podporu, jenom nemám rád, když se mě to agresivně nějak tlouká do hlavy. A teď jsem se dočet, oni mají tak v Americe, v Kalifornii, takového velmi progresivního guvernéra a ten kde co zakázal a naopak kde co nařídil. A teď jsem koukal taková poslední věc, co už jsem byl úplně dezorientovaný, že nařídil, že všechny obchody, které jsou větší než nějaký rozměr nebo pojmou více jak 500 lidí a nevím co, takže musí mít povinně hračkářství, povinně. A v tom hračkářství musí být povinně neutrální ulička, což je ulička, kde budou hračky genderově neutrální. A teď jsem uvíznul sám se sebou. A jenom tak tajně jsem si říkal, berte to jako moji laickou úvahu. To znamená, tam nebudou holčičky a chlapečci, hračky. Tam budou panáčci a místo přirození budou mít třeba píseň. Nebo jak to bude? Dejte mi vědět.